Hezký den, vítejte u ranních televizních novin. Nově budovaný kruhový objezd v Děčíně za bezmála 45 milionů korun je příliš úzký. Ukázala to nedávná analýza. Dlouhé autobusy nebo kamiony s návěsem ho projedou jen velmi obtížně. Spojené státy americké, Velká Británie a Francie by dnes měly společně předložit Radě bezpečnosti OSN návrh rezoluce o Sýrii. Právě na tamní cíle jejich vojska v sobotu zaútočila. Andrej Babiš bude o nové vládě znovu jednat se sociálními demokraty. Prohlásil to po nedělní schůzce s prezidentem Milošem Zemanem. V rozdělení rezortu by chtěl mít jasno do konce týdne. Na 200 nejrůznějších ukradených věcí, které zmizely z garáží po celé České republice, čeká na svého majitele. Jedná se o polovinu předmětů, které se našly na začátku roku u jednoho zloděje. O svých krádežích si vedl podrobný zápisník. Ruské ministerstvo obrany zveřejnilo záběry z testování svého nového protiletadlového raketového systému. Ten údajně dokáže sestřelit až 80 cílů najednou. Hezký den, začínají ranní televizní noviny. Andrej Babiš by se chtěl do konce týdne dohodnout se sociálními demokraty na rezortech v nové vládě. Prohlásil to po nedělní schůzce s prezidentem Milošem Zemanem. Ve hře je tak opět koaliční vláda hnutí ANO a ČSSD. S jejimi zástupci by se měl sejít už dnes večer. Filmový svět zasáhla páteční smrt Miloše Formana. Na režiséra vzpomínají jak hvězdy Stříbrného plátna, tak i další režiséři a producenti. Ministerstvo zdravotnictví vyzkouší nový způsob, jak přimět lidi, aby se nechali vyšetřit kvůli rakovině tlustého střeva a konečníku. Spustí pilotní projekt, ve kterém dostanou lidé, kteří prevenci zanedbávají, do svých schránek kromě pozvánky na vyšetření i zkumavku na vzorek stolice. Vědce překvapilo, kolik už letos teplo probudilo klíšťat. Na to, že je teprve duben, je aktivita těchto roztočů nezvykle vysoká. U brněnské přehrady jich biologové nachytali během pouhé hodiny přes 60. Spojené státy americké, Velká Británie a Francie by dnes měly společně předložit Radě bezpečnosti OSN návrh rezoluce o Sýrii. Právě na tamní cíle jejich vojska v sobotu zaútočila.